Tak ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste věděli, co vás čeká, co vás nemne. Jak už jsem řekl v minulém videu, tak dneska to bude hra Star Wars Battlefront, první díl, jakože to má dva díly, a druhý díl se mi teď stavuje, takže příští video bude druhý díl. Já jsem to ještě nehrál, je to v angličtině. Nevím, jestli tam jde stáhnout čeština. Je to hlavně multiák, multiplayer, ale tady vidím, že jsou nějaké mise, takže tam bude nějaký příběh asi. Uvidíme, ale zkusíme ten multiplayer. Já hraju přes den, ale jsem nějaký. Teď to na mě padlo, jsem teď dělal právě, takže trošku únava. Tak. Tady funguje. Star Rogue One. No, dáme ten základní asi. Tak uvidíme. Uvidíme. Já si teď nejsem jistý. Já myslím, že první díl jako byl celkem v fodě a druhý díl byl takový provar, nebo spíš i ten první díl, ale teď se nejsem jistý. No. No. Tak co? Tak já zkusím. Já nevím teď, já fakt nevím. Já bych možná dal radši ty mise, jo, jestli to bude nějaká kampaň hnedka, protože když se připojím do hry, tak to bude trvat asi. Tak já dám trénink. Zkusím battle. Až jo, to mě se říká. Hero battle. Tak. A zkusíme takhle. Já teď nevím přesně, jak toto. Viděl jsem Star Wars, viděl jsem i ty nový Star Wars, co byly teď v kinech, no teď, jako co byly v kinech. Nejsem nějaký extra fanoušek, ale jo, zahrajeme si za Imperium. Nejsem nějaký extra fanoušek, ale tak jako je to fajn, dáme, Darth Vader. Dobře, ho.
Já budu přepínat ze hry do hry, abych zkusil co nejvíc to, jo. It will take more than that to stop me. No, zkusíme něco jiného. Já bych chtěl zkusit proti hráčům, no, něco. Sakra, kdyby to... No, to bylo fajn. Cover the cargo boxes from the rebels and deliver them back to base. Sakra, jsem se ani nedadechl. Taky to, když vystřílíte celý zásobník kolem něho, kolem nepřítele a pak... Ty vole! A dobře, tak jo.
sakra, nehybí se, tě nemůžu trefit. Jo, to je nepřítel. Dobře. Zkusíme ještě jednou. Jo, zabil jsem jednoho. Já jsem ho nezabil. No dobře, tak dám ještě jednou. Pak zkusím nic jiného. Hruza, tak dáme květ a ještě odejdeme z toho. Vám se. Tahle hra mě moc se nezaujala. Se nedivím, že je to. Sakra, to se návládá. Jsem dá ovládat vůbec. Já to naperu přímo do procesu. Dobře. To nic, to nějak. Díky, zkusím něco.
Dáme tohle, zkusíme, podíváme se. Start. Jsem si nevšiml. Uděláme se. Sabotage was successful. However, Imperial forces are now advancing on your location. We're on our way to extract you, but you'll have to hold out until we arrive. May the Force be with you. Je hvězda smrti. Tam na vrchu je pěkný vidět. Nice work. All clear. O, díky. Done.
beacon from the first pod is active. Move out. We need to get there before the Imperials do. Imperials coming into scanning range. We're scanning an Imperial troop droid in your area. Enemy coming within range. Tak já si končíme, protože jako jsme se dozvěděli aspoň o co je. Já tak stahuji Battle Front 2, tak jsem zdravý. Jednička mě moc nenadchnula. A docela nuda, jako nevím. Ale je možná, kdybych to hrál jel, tak by to bylo trochu lepší, ale nevím, nějak mě to nezajímalo. Tak jo, ale pokud se vám to líbilo, tak samozřejmě tu hru pořiďte, myslím si, že to nebude stát skoro nic, jako, a dejte odběr, like, samozřejmě budu rád, zvoneček, co znáte, a u příštího videa Battlefrontu 2 nejspíš se vidíme, tak jo, čau.